Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska budeme hrát FNAF 2 z Gance. Plus Pichus. No, takže teda já jdu asi už do hry a no, začínáme. Takové prohlašování. Jako první. Takže takhle s kamerou uděláme. Tahle ta piča ještě nevychází. Ahoj, já nemám terorici, jdu s vole saráči. Vy sráči. Počkat, jo, je tam furt. Ty border se vidě. Ty vole bývalá večeře. Gance? Ahoj, ahoj, Freddy, ahoj, vole Gance Borto, no. Stalo se ti už někdy ve FNAF 2, že ti vypadla elektrika? Úplně? Kurva, on už vypíná se. Hej, ty kundo. Dosadíme si tady tu sekci masku. Tak. Tady tu sekci masku. Pojďte rychle raptiv jako pičus. Doufám, že nechcípnu. Jo lidi, budu se snažit dohrát to až do Golden Freddy noci, takže to, že se těším. Hele, vodu už je skoro vybitý papit. Tak, No to vypovídej, já to teďka musím natahovat. já taky. Střídku. Takhle, takhle. Smrtě. Ty jsi viděl, že se rozhejbá, můj. Já jsem nikdy neměl rád papita. Jo, to bych taky zapálil. To zmrt. Abych zapálil celou tu pizzerii. To já taky. A to už se stalo hodněkrát. Na floru. Nečuby do kamery, ty dostáš svině. Tak. A ten papír už mě sere. Je, hele, Bonnie se nám pohnul. Co ty? Jsi epileptik? Doufám, že jo. Foxy je vlastně. Je, hele, Teďka píču. to začnu natahovat. Už tady máme tu píču. Ty kundo. Ty nám lozíš do ventky. No jo, ty jsi viděl rádi mojí ventilace. A No. taky je rádi cuce. Co? What the fuck? Já nevím, co jsou paravězej. Hurá! Už mám hotovo! Super. Hurá, já mám teprve 3 ráno. A ne, už 4 ráno. Ty animatéry, co mají v hlavách nasaráno. To mi povídej. Ahoj Freddy. Ty se vybíš nějak rychle, papite. Papita normálně. Ty vole. Tak. Ahoj Freddy. Já vím, že ze chodby asi neútočíš, já nevím. Už neznám tu mojí mechaniku. Noc 2. Ty vole. Vybavil na tebe? Já jsem si Bonnieho nevšiml. Jo, on ti vybavil to i Bonnie, jo? Už. Jo, to jsi viděl. O kurva. Je Bonnie nějak proběhnul, ne úplně. To nebude tak moje bývalá večeře, teď to bude už moje tady ta večeře, vole. To bude tvé budoucí večeře.
dneska večer se ho dám. To právě budoucí. Ne, Balloon Boy. Běž do prdele, ty svině. Hej, a on totálně na mě vyskočil, vole, jak fokci. Ne, jak udělal ten, jak vole skáče na cifru, ne? No. Ty zmrde. Já nevím, jestli takhle skáče, jakože fokci, ale... O kurva, mám tady Foxy. Já mě vyskočil. Tak co ty epileptiku? Ty epileptiku hnusné. Takže rovnou si dám Kurva. Balloon Boy. Hi. To mi ani nepřipomínej. Hi. Ty vole, on už pomíre. Hi. Hi, as Deutschland. Zase Foxy. Je tam Foxy? Takže je to velmi zajímavý. Kámo, já musím to ukončit, mě to asi už moc se nebaví. Já to hodně vlastně po 2 hodiny, jo, 15:35, jo, jdu se dát jídlo. Tak čus. Čus. Kurva. Tak, jsme tady sami. Komu? Do prdele. Já vím, že chceš moje baterky, ale jdi do... Kamo? Jdi do píči. Ty zmrde. Super. To úplně odpojilo. What the fuck? No. Tak jestli se vám to video líbilo, tak můžete zanechat like s zvonečkem a zatím čau.